Ve, co to tam děláte? Co to tam dělá? Co to tam furt děláte? Já se dokouknu na to ovládání. Dávaj ty ready. Yeah. OK. Tak jsem to, hello. Hello. Jsou všichni. Hello, hello. Tak ho pojď hrát s náma. Mě nejde prdou. Co hráte? Gus, gus, gus. A oni ty dva nehrajou? Sala se slyšen. Sala hraje, ale chlebík ne. Ježiš. Já se za chvilku za váma přidám, dejte mi tak 5 minut. Chce se to pustit, jak ho řekl, že 5 minut. On ještě někdo a toto. Ještě Friedrich není ready. Ale on se ho dále hýbal a nedal ready. Tak. OK. Já jsem šel. Ale my jsme tam byli všetci my čtyři, jo? A já chybal iba celý čas Palky a Falakien. Jo, no. A pak Typhoon ještě popoběhl dopředu. Jo, nevyznal jsem si ty mapy, tak jsem byl... No nevím, ale já jsem tam, on byl potom s Typhoonem nás sám a to mohl zabít, ale on zabil ma. Jo, už jsem tu, už jsem o to, kdo viděl Palkyho? Nevím, já jsem viděl všetkých okrem teba. Já jsem to nevěděl. Jaha. Já si sklip. Tak to mě dostalo. Proč jsi hlasoval za mě, Typhoon? Cože? Že proč jsi hlasoval za mě? No. Protože říkal, že viděl všechny až na tebe. Tak to bylo jasné. A ty jsi byl se mnou, pro boha.
zajímavý. Typhoon ready. Yep. Tichu. A ty dost velký, že? Jo. Kdo co viděl? Friedrich asi. Jo? Já jsem byl pozadě skoro furt sám, takže nevím kdo. No já jsem napravovaný nebyl. Já jsem taky furt chodil sám, nemusím nikoho najít vůbec. Já si tak, no. Já jsem se s vámi potkal jenom u té pumpy, kde jsem nevěděl co dělat, tak jsem mačkal na všechno, jak všechno ne. No, Friedrich píšel do chatu. Ježišmarja. Tak skip. Dáme skip teda? Asi jo. Všichni proti všem. Já jsem tam nebyl, Friedrich, víš jako. Já bych se mě nahlasil, ale jsem tam právě nebyl. Já příští pak jeden space zmáčknu.
To byl jsem dřív, jsem to zmáčknul. Teda, teď jsem to nepochopil do věry. Já jsem to byl, ale vyhrál ta nějaká ta zlatá husa. No, dede.